No jako ten mobil už čistě nebude k hovnu a ty screeny se ještě budou hodit. Ty tam máš heslo Adriano, děláš si prdel? Zkusím 1, 2, 3, 4. No naštěstí zamítnu to, než se zase tak blbá, jak jsem si myslel. No i když 4 jedničky. Tak seš tak blbá, jak jsem si myslel. Tak já třeba rád běhám, vařím, hraju fotbal a nebo občas dělám nějaké ty satanské rituály, kde zaříznu nějakou slepici. Prostě normálně obyčejný kluk jako každý jiný, co ty? Můj rodinný stav? Vypadám snad na to, že by mě někdo chtěl? Však počkej, až matka vystřízlivý, ta ti řekne k tomu svoje. Ale s takovým vysvědčením skončíš jako popilař nebo štětka. A nebo hůř, influencerka. Ty vole, Iveto, ten recepční nemluví česky, to je v prdeli, co budeme dělat? Počkej, já to zkusím. Hello, we want two rooms. Tu zem. Ježíš, Iveto, já myslím rooms jako pokoje, ne ten chlast. Opravdu si ho chceš vzít? Ještě je čas. Ty vole, na světě tolik hodných kluků a ty se táhneš s prvním cipem, co je kriminálník. Díky bohu, že ty kamery na hajzlech nejsou. Aspoň tam můžou hulit.